Dobrý den, dneska si ukážeme karavan Burster 490 TK. Je takový trošku atyp. Jo. Jsou specifikací uvnitř, protože je docela malý a je pro 6 osob na spaní. Tenhle držák pro 3 kola, výklopnej. Uvnitř máme dual control, jo, rezervu, odpadní nádrž. Tady potom je připojení pro grill. A tady máme velký uložený prostor pod postelí. Jo. Tady se nachází i Izabela předstan, který má šířku 3,5 metru, takže opravdu veliký předstan. Tady potom dolívání vody. Takhle karavan vypadá ze strany. Máme tady alu kola. A tady v zadní části je garáž s palandama, výklopnýma. No, jsou tady i tyčky k tomu předstanu. Takhle pak karavan vypadá ze zádu ještě. Koukneme se dovnitř. To uspořádání. Tady samozřejmě nechybí ani moskytýra ve dveřích. Takže tadyhle vzadu landy, to už jsme viděli. Klasika jsou docela dlouhý, takže jakoby i pro dospělého člověka bych řekl, že to je v pohodě. Ta horní teda je do 80 kg. A docela jako zajímavý je tohleto. Jo? Tady je takhle vysoko pevná postel. To jsou jako další 2 osoby. A pak se dá samozřejmě i tohle rozložit. Jo, pro další 2 osoby. Takže 6 osob, jdeme tomu i dospělých, úplně v pohodě v tomhle karavanu. Tady se pak dá vytáhnout tenhle stoleček. Jo, sezení je rychle rozložený. Tady potom kuchyňka. Klasický vaříček. Řez. A tady máme lednici Dometic s velkým mrazákem. Tady nechybí ani u Bursteru odnímatelné lampičky. No, takže odendám, přidělám si to jinde. Hodně praktický. A tady pak topení truma, plynový, s rozfukem. Funguje i na 230 V. A zapínání boileru. Tady pak máme koupelnu, klasický kazetový WC, Tedford, umyvadlo. Tady máme šatní skříň. No, to samozřejmě je i u toho topení, klasicky, když jste v zimě, abyste měli věci v teple. Tady jsou potom i pojistky. No, samozřejmě nechybí ani na oknech moskytiéry a termorolety. No, jinak spousta úložního prostoru. Jo, karavan je jako menší, pro hodně lidí, do 1500 kg, takže takový hodně praktický bych řekl. Pokud byste se chtěli přijet podívat osobně, tak není žádný problém, nebo zavolejte, napište, můžeme se nějak domluvit. Těšíme se na vás.